Já bych vám ráda popřála hezký den a vítám vás na konferenci biznisového inkubátoru ESABIC ku příležitosti představení Rafaelova obrazu a jeho analýzu pomocí kosmické radiografie InSight-ARC, což je projekt inkubovaný v našem biznisovém inkubátoru ESABIC. Moc vám děkuju, že jste se tady dnes sešli i v této lehce nepříznivé a rouškové době. Naše téma je ukázkou prolínání dvou světů. Světu vědeckého a uměleckého, exaktního se světem tvůrčím. A propojením nápadu, který vznikl tady na Zemi s kosmickou technologií, která krouží stovky kilometrů nad námi. Dovolte mi představit dnešní hosty. Jsou jimi historik umění a bývalý ředitel Národní galerie pan Jiří Fajt. Dále je to pan Jiří Lautenkrát, což je autentifikátor a restaurátor s více jak 10letou praxí, který pak pracoval na dílech Rafaela i Vincenta van Gogha. A posledním dnešním speakerem je pan Josef Uhar, fyzik a odborník na spektrální rentgenografii a vývoj systémů pro zobrazování záření. Už z výčtu dnešních hostů lze odvodit ono spojení světů zdánlivě nesouvisejících, propojení toho podzemského s vesmírem a tím se právě zaobírá náš inkubátor ESABIC. Mé jméno je Kateřina Šislová a jsem manažerkou právě z tohoto inkubátoru. A jménem něho vás tady dnes vítám. ESABIC je inkubátorem Evropské kosmické agentury, což je druhá největší vesmírná agentura. Rozvíjíme projekty, které přicházejí s nápadem na využití kosmických technologií tady na Zemi, nebo vyvíjí nové technologie, které k hranicím vesmíru teprve zamíří. Možná znáte ty notoricky a populární příklady využití kosmických technologií, někdy chybně uváděné takový suchý zip nebo teflon, ale těch užitků je mnohem více. Jsou to navigační systémy, jsou to výběry z bankomatů, jsou to malé fotoaparáty v našich telefonech. A právě, že v inkubátoru najdete takovéto startupy a takovéto projekty s velmi širokou škálou zaměření, od suborbitálních raket po navigace pro rybáře. No a jedním z těch našich startupů je například přišel s nápadem, jak využít technologii, která byla původně vyvinutá v CERNu a je používaná na Mezinárodní vesmírné stanici a udělal z ní rentgen pro analýzu umění. A tímto projektem je právě projekt InSight-ARC, který se podílel na analýzách obrazu Rafaela, obrazu Marina s dítětem a pomohl tak s jeho autentifikací. Historii tohoto obrazu představí pan Jiří Fajt a já mu tímto předávám slovo. Hezké dopoledne a moc děkuji za to slovo. Vy jste už tady slyšeli hodně o technologii, já se budu věnovat, nebo dávám nějaký rámec stručný, k čemu ta technologie se dá použít a jaké konkrétní to má výstupy. My jsme tu technologii použili v případě tohoto obrazu, jak už tady zaznělo. Ten obraz není zcela neznámý odborné literatuře, ale byly u něj vždycky veliké pochybnosti, zda to je Rafaelovo dílo, nebo jestli je to kopie, jestli je to dílenská kopie, nebo nějaká napodobenina z pozdějších století. To jsou všechno otázky, kterými se věnuje dějiny umění a já jsem se k tomu obrazu dostal v souvislosti s přípravou v šířeji koncipované výstavy o Rafaelovi a jeho mecenáších, zejména Lvu X., což je ten první z papežů rodiny Medičejských. Vy asi víte, kdo to byla rodina Medičejských z Florencie, první bankéři, jedni z nejmocnějších aristokratů té doby na evropském kontinentě. Ta výstava měla být už otevřena teď na podzim v Bruselském královském muzeu. Díky pandemii byla odsunuta o rok, takže se počítá tedy s jejím zpřístupněním v příštím říjnu
tuším 15. října příští rok je plánovaná vernisáž. Ten obraz, jak už tady vidíte na té první folii, doufám, že to je signovaný a datovaný. Vy to tady máte před sebou, Rafael Urbina Spingebat, 1517, Róma. I tady to bylo samozřejmě zpochybňováno, samo o sobě to ještě neznamená, že ten obraz by měl být vytvořen Rafaelem, protože známe celou řadu analogických signovaných obrazů, které ale s tím mistrem, který signuje ty obrazy, mají málo co společného, takže to samo o sobě nestačí. My jsme se tomu obrazu začali věnovat, jak jsem říkal, tedy v šířeji koncipovaném studiu a přípravy té výstavy. K tomu jsme si pozvali řadu celosvětově renomovaných odborníků. Blížej o tom poradním sboru, který k tomu máme, bude myslím hovořit Jirka Lauterkrantz. My jsme se tomu začali věnovat nejenom z pohledu umělecko-historického, ale právě technologického a restaurátorského. Ten obraz, jak jsme zjistili, společně s kolegou Timothy Verdonem, což je můj partner, kolega, velmi dobrý přítel, s kterým já pracuji na té výstavě pro Brusel, jinak je to ředitel Domského muzea ve Florencii. Ten obraz byl objednán tím pánem, kterého vidíte na tom obraze, to je papež Lev X., už jsem ho tady zmiňoval, první z těch dvou medičejských papežů, nesmírně významný mecenáš, který se zejména věnoval podpoře Rafaelovy tvorby ve Vatikánu. Ten Vatikán, pak jenom jako připomenutí, máte na tom pravém horním obrázku a na tom spodním obrázku máte svatou chýši, pohled do interiéru svaté chýše v Loretu. Jak asi víte, svatá chýše Santa Casa je památka v křesťanském světě velmi uznávaná, velmi oblíbená a uctívaná. Je to jedno z nejvýznamnějších křesťanských poutních míst vůbec v Evropě. A je to v podstatě ten domeček z kamene velice jednoduchý, byť tady to nevypadá, tady máte jaksi jeho renesanční variantu. V němž pobývala Panna Marie v tom okamžiku, kdy přes okno jí archanděl Gabriel sdělil zvěstování, že totiž porodí syna. Tady ta svatá chýše byla na Blízkém východě. Ve 12. století byla jako relikvie významná, přesunuta do Itálie a umístěna v Loretu. V tom Loretu tedy je od toho 12. století, tam se vyvinulo velmi významné poutní místo a 1512, což je velice důležité pro nás, se celý ten areál Loreta s tím centrálním objektem té svaté chýše stává majetkem vatikánských papežů. A už předchůdce Lva X. Julius II. Se velice věnoval vlastně vyzdobení té svaté chýše, pozval řadu vynikajících renesančních umělců, jako třeba Bramanteho a celou řadu sochařů, kteří zvenku tu svatou chýši vyzdobili nádhernými reliéfy a tady vidíte teda ten interiér. Ten interiér je pro nás důležitý, protože jestliže si všimnete, na oltáři je dneska obraz, ten obraz ale není původní a ten obraz tady, který máte tady na vlastně zvětšenině 1:1, teda ve formátu, ten obraz tedy Rafaelův byl původně určen pro tady ten oltář, teda, který byl umístěn v té kamenné edikule v svaté chýši. My tady teda máte porovnání ještě dvou prací, které jsou nesmírně zajímavé a o nichž taky bude kolega Lauterkrantz hovořit. Vlevo tedy ten obraz, kterým jsme se věnovali, vpravo další práce, která byla připisována Rafaelovi a jeho dílně. To je takzvaná Velká svatá rodina, dnes umístěná ve sbírkách v Louvru. To byl dar papeže Lva X. z roku 1518 francouzskému králi Františku I.
Ten obraz, jak sami můžete vidět, byl vytvořen na základě stejné přípravné skici, stejné šablony vlastně jako ten obraz vlevo, tedy Panna Marie s malým Ježíškem. Ta celá kompozice ale byla tady rozšířena o další figury, které byly přesně vzaty z dalších známých Rafaelových obrazů, ať už to jsou závěsné nebo nástěnné obrazy. Ta práce v tom Louvru je pro nás důležitá, protože se v odborné literatuře mělo za to, že ten obraz vlevo je jakousi variantou, jednoduchou variantou na ten obraz v tom Louvru. Nám se podařilo zjistit, že tomu je přesně obráceně, že ten obraz vlevo byl východiskem pro ten obraz tedy vpravo, že ten levý obraz je s největší pravděpodobností autentickou prací Rafaela samého, a ta práce, která je dneska v Louvru, je dílem jeho dílenských spolupracovníků, kde pracovala celá řada vynikajících malířů, takže to nebyli jaksi podprůměrní malíři. Byl tam třeba Giulio Romano, což je jeden z těch nejlepších malířů tehdejší Evropy, ale přesto to nebyl Rafael a právě Giulio Romano s řadou dalších spolupracovníků je pravděpodobným autorem toho obrazu ve francouzském Louvru. Jinak ten obraz, který tady máme, kterému se dneska věnujeme, ten má velice zajímavou provenienci. Dá se vysledovat jeho osud od tedy toho roku 1517, kdy jej nechává teda vymalovat papež Lev X. a daruje ho do Loreta. Pak se ten obraz objevuje v 17. století zpátky ve Vatikánu, kdy je zachycen v inventáři a tam se hovoří o tom, že ten obraz zdobí kapli majordoma Vatikánského paláce, což je jinými slovy velice vysoký představitel teda toho vatikánského státu, který měl přímý přístup vlastně k papeži, takže v podstatě se dá hovořit o soukromé papežské kapli, kde ten obraz je v tom 17. století zachycen. Pak tady máte Bonaparteho, který se svými vojsky na konci 18. století dobyl Řím a ta vojska přišla do svatého města se seznamem památek, které si Napoleon Bonaparte chtěl odvést do Paříže. Na tom seznamu byl tady ten obraz, takže ten obraz se z toho Vatikánu tedy byl ukraden v podstatě a dostává se do Paříže. V té Paříži zůstává až do počátku 19. století, do doby teda Ludvíka XVIII., za něhož se ten obraz prodává do anglického majetku. Ten poslední pán Bosanquet je právě tím majitelem v Anglii. Tady pak máme už velice zajímavou část osudu toho obrazu, který má i v Praze tedy zanechanou stopu. Ten obraz byl totiž v Praze vystavován v roce 1936, jak se tady hovoří. A tady ty texty jsou nějaký přehozený. Pardon, mluvám se to sem. Ne, to je v pohodě. Ale ten obraz totiž kupuje ve 30. letech 20. století jakýsi Otomar Švehla, což byl příbuzný Antonína Švehly, trojnásobného premiéra, předsedy vlády vlastně Československé republiky. A v majetku této rodiny ten obraz zůstává až do roku 1992, kdy je ze Slovenska prodán z majetku tedy té Švehlovic rodiny. Ten obraz byl tedy, jak se tady píše, byl vystavován v Praze, takže to není pro odborníky zcela neznámá věc. To, co ale je opravdu nové, je jeho připsání přímo tedy Rafaelovi. Tady ještě jsme si připravili 3 přípravné kresby, které byly zmiňovány právě v kontextu toho obrazu z Louvru. Nám se povedlo jak si dokázat, že ty kresby nesloužily jako příprava toho obrazu v Louvru, ale právě toho obrazu, který tady máme před sebou. Jedna kresba je v pařížském Louvru uchovávána, 2 jsou v Uficích ve Florencii. A tady pak vidíte to, o čem jsem hovořil, že ten obraz
byl velmi často napodobován. Tou nejvýznamnější kopií vlastně toho obrazu je ten obrázek vlevo od Hemesena, který je z 20. let 16. století a který nám tady jasně ukazuje, že je vlastně kopírován tady ten náš v úvozovkách obraz. Pak tady jsou další kopie, tady ta grafika vznikla v době, kdy ten obraz byl uchováván v anglickém majetku a pak tady vidíte další kopie teda z 19. století, kdy sama ta výtvarná kvalita samozřejmě už ukazuje na to, že jsme hodně vzdáleni tomu Rafaelovu originálu. To je z mé strany všechno, děkuji za pozornost. Kde to tam je? Snad je to otevřené. Tak, dobrý den, mé jméno je Jiří Lauterkrantz. Já vám představím stránku restaurátorskou a technologickou, navážu zase spíše více na tu technologii od té historie. Tady potřebujeme pomoct. Nejdříve bych rád poděkoval inkubátoru ESABIC za to, jakou nám věnuje péči a jaký nám dala prostor i tady na této konferenci, že můžeme prezentovat tak významné téma, jako je právě tento Rafaelův obraz. Potažmo bych chtěl poděkovat i Czech Investu za tuto příležitost. Chvilinku, vydržte, co najdeme tu zprávu. Je to ona? Jo. Jo, to je Krantz. Tak jak už bylo řečeno, já se zabývám restaurováním. Jsem restaurátor. S kolegou Jiřím Živným, který je tady přítomen, jsme měli tu čest pracovat na finální fázi restaurování tohoto díla. Říkám finální, protože to dílo samozřejmě prošlo nějakými restaurátorskými procesy a zásahy již v minulosti, o čem se vám tady rozpovídám blíže. Tady na tomto slajdu vidíte samozřejmě celkový pohled na obraz v rámu a pod tím nápisem Roma je detail díla, kde vidíte právě signaturu a dataci toho díla. Tak, na tom průzkumu se podílela samozřejmě celá řada světových odborníků už od těch 30. let. První vlastně odborný posudek je z roku 1936 od pana profesora Petra, který spolupracoval už v té době s muzeem v Louvru a podařilo se nám nalézt posudky vlastně už z toho 36. roku, které jsou velice kvalitní a vypovídající. A následně se na tom podíleli profesoři Baldini, De Vecchi, Chiarini, Marabotti, Carlo Pedretti a mnoho dalších opravdu těch materiálů k dispozici, které se týkají té technické stránky toho díla, je velice mnoho. Ta fotka nalevo, taková ta nejžlutější, to je to dílo před restaurováním panem profesorem Ondráčkem, který vlastně tam provedl nějaké novodobé první restaurátorské zásahy v roce 2002. A my jsme pak vlastně po panu profesoru Ondráčkovi s kolegou Živným převzali tu štafetu a podařilo se nám ty restaurátorské práce dokončit v roce 2019 a to je ta poslední fotografie úplně napravo. Tak pro účely toho restaurování samotného a i vlastně průzkum, protože to restaurování se netýká jenom pouze té fyzické práce, ale samozřejmě musíte provést spoustu analýz, musíte stanovit restaurátorské postupy, zjistit, v jaké je ta malba kondici, musíte také se zabývat určitými prvky autentifikace, které tam byly nejasné, které samozřejmě se nějakým způsobem diskutovaly, ale bylo potřeba je ověřit. Samozřejmě spousta těch technických analýz se dělalo už v minulosti, ale vzhledem k tomu, že doba postupuje a máme nové možnosti, tak bylo potřeba aktualizovat toto poznání s pomocí současné techniky. Tam pak vlastně jsme přispěli i s pomocí skenerů z Insight Artu. Pro ty účely toho přesného stanovení těch technologických postupů a celkové toho restaurování jsme ustanovili Mezinárodní Advisory Board, který v podstatě, s kterým jsme dohromady nastavovali jednotlivé kroky. Všichni jsme si museli odsouhlasit, jakým způsobem to restaurování bude probíhat a jakým způsobem budou probíhat i ty analýzy. Byli tam členové restaurátoři z vatikánských muzeí, jako Lorenzo di Alessandro, Antonio Forcellino, Paolo Violini, za historiky právě již zmíněný monsignor Timothy Verdon a kolega Jiří Fajt.
Ještě bych rád zmínil, to je docela důležitý, že vlastně i ten postup a způsob toho výzkumu jsme konzultovali s odborníky z Muzea Louvru. Tam nám hodně pomohl šéf, kurátor sbírek 16. století, specializovaný na italskou malbu Vincent Delivi. Tak tady je ukázka v podstatě některých přístupů, technických způsobů analýzy toho uměleckého díla. Ten první snímek, takový dozelená, to je fotografie toho díla v ultrafialovém světle před restaurováním. Tam v podstatě to, co svítí zeleně na tom snímku, to jsou staré laky, které jsou už nějakým způsobem stmavlé, zašpiněné a které je potřeba z toho obrazu dostat pryč, aby vlastně vynikla ta původní koncepce toho autora. Ten další snímek černobílý, to je infračervená fotografie, kde zase se dá odhalit způsob podkresby, podmalby a další aspekty toho díla. Pak vidíte další variantu toho infrasnímku. Na tom snímku úplně vpravo nahoře je právě radiografický snímek z robotického skeneru ARTu. Tomu se pak dostanu trochu blíž. Pak jsme dělali mikroskopické snímkování, rentgenfluorescenci a další analýzy. Tak tady vidíte černobílý rentgenový snímek ve vysokém rozlišení, což je vlastně standardní produkt, když to tak řeknu trošku hloupě, našeho skeneru InsightArt, který vlastně dokáže produkovat i barevné snímky, k tomu se pak blíže vyjádří kolega Uher. Na druhé straně vidíte snímek, který je kombinace rentgenu, infra a fotografie v denním světle se zákresy různých drobných poškození a s strukturou lakových vrstev, které musí být odstraněny. Vlastně takovýmhle způsobem si analyzujeme před restaurováním celý obraz, aby jsme pak mohli přistoupit a přesně si určit, kde jaký zákrok bude proveden. Tak na co jsme se zaměřovali u tohoto díla? To byly hlavně tři věci. V první řadě nejdůležitější bylo přípis Roma, který je na modrém lemu Panny Marie, který dlouho už dozadu v historii mátl jak historiky, tak restaurátory a technology. V podstatě i v Louvru ta Madonna má přípis, ale Roma E. A vlastně ten rozdíl těch nápisů se musel nějakým způsobem vysvětlit. Proč za prvý je na obou těch obrazech, když ta louverská Madonna byla dělaná pro francouzského krále a nikoliv pro Řím. U tohoto obrazu je to logické, protože byl malován pro Říš, pro svatou kříž v Loretu, takže tam to opodstatnění samozřejmě je. Nicméně bylo zjištěno, a to už se spekulovalo v Louvru dříve, že ten nápis na té louverské Madoně byl dopsán podle tohoto obrazu, ale špatně přečten, že na tom našem díle je napsáno Roma a za tím A je ukončovací znamínko, které bylo špatně přečteno jako E. Takže na tu louverskou pak bylo podle tohoto díla přeneseno Roma E. Další velice důležitý aspekt je způsob podkresby. Hodně rafaelistů se zaměřuje na to, že vlastně tu autenticitu dokládá na tom, jaký typ podkresby na tom díle je. Na tomto díle Madonna s dítětem se nachází rudková podkresba červenou rudkou šrafovaná, která je viditelná i pouhým okem v některých detailech té malby, takže je poměrně dobře identifikovatelná. Na té louverské verzi tam je pouhý obkres, což zase opět dokládá to, že tento motiv byl použit pro tu louverskou a i pro ty další motivy ty byly taky obkresleny z jiných děl a je tam pouhá obtahová linka podle kartonu. Takže na tohleto jsme se specifikovali velmi důrazně. Autorské změny v kompozici a pentimenty jsou to v podstatě drobné detaily, které odhalíte v různých technologických průzkumech a dá se na tom vysledovat, jakým způsobem autor sám osobně změnil některé detaily v té kompozici toho díla. U některých autorů se vyskytují častěji ty pentimenty, u některých méně, ale taky se tomu přikládá velká důležitost. Tady jsem to zase nějak překryl tím snímkem. Tak, tady už vidíte proces skenování toho díla, kdy jsme postavili tu aparaturu, připravili jsme celé to skenování a spustili jsme ten proces analýzy InsightArt. Zde vidíte různé fáze
toho snímkování, zase o tom vám poví blíže kolega Uher. Jsou to vlastně energeticky citlivé radiografie, což je unikát. Vlastně na světě jsme první, kdo do tuto metodu radiografickou dal dohromady. Nám to velmi pomohlo vlastně ve studii toho díla, aby jsme se mohli zorientovat ve strukturách vrstev té malby, toho obrazu. Tady vidíte další různé fáze těch energií, které jsme naměřili. O tom opět se dozvíte asi víc v techničtějším popisu. Zde nalevo celková, tam je grafika s určitými těmi energiemi, které jsme naměřili. Nalevo vidíte detail, kde je dobře rozeznat právě třeba energie různých materiálů, která se nám tady projevuje různou barvou. A každá ta barva samozřejmě představuje jiné složení kompozici pigmentových vrstev. Tak tady se vám to pokusím trošku detailně popsat. Černobílý rentgen. Zde vidíte právě různé naměřené energie. Na tom díle každá představuje jinou materiálovou skupinu. Proč je to pro nás důležité mít tyhle detaily o té malbě, na to teď asi nebude jako čas, ale spíš čím více těch informací máme, čím přesně se orientujeme v té vrstvě té malby, tím zodpovědněji můžeme prohlásit něco za daný výsledek. A když samozřejmě máme těch informací dostatek, tak pak se můžeme relevantně rozhodnout i na tom procesu samotného restaurování, i v těch procesech té autentifikace toho díla. Tak, tady vidíte složený rentgenový snímek a zde právě můžeme třeba identifikovat ty dané materiálové skupiny, kde tady třeba můžeme dobře identifikovat měďnaté pigmenty, konkrétně zelené, olovnaté pigmenty. Samozřejmě všechny ty pigmenty zapadají do té struktury té Rafaelovy práce. Tak, tím bych svůj vstup ukončil, jenom vám tady pustím časozběrné video ze samotného měření a na chvilku předám slovo kolegovi Uherovi. Ale ty si to asi vypneš. Já si budu muset přepnout prezentaci. Já bych teda řekl pár slov o té technologii samotné a o tom, jak funguje, jaké je spojení s vesmírem a s částicovým výzkumem a taky se zmíním o tom, jaké další technologie vlastně ten náš skener zahrnuje, obsahuje a kdo se na těch technologiích podílí, respektive na jejich vývoji. Takže tak já začnu tady tímhle slajdem. Takže tady jsou nějaké záběry, nebo tady jsou záběry z toho našeho měření. Podílu zvuk nám až doteď nefungoval. Tak. Ten náš skener se stává ze 2 robotických ramen, z detektorů, z rentgenky. Já o tom budu mluvit blíž. Tady u toho slajdu bych rád zmínil, jaká byla vlastně výzva tohoto konkrétního měření pro nás, myslím z pohledu té technologie. A ty základní, řekněme, nástrahy, které na nás čekaly, byly 2. Ta jedna je velikost toho obrazu. On je velký, to znamená pro náš skenovací systém je to poměrně velké dílo a my jsme museli to dílo měřit vlastně na 3 fáze, to znamená, nám to zabralo 3 dny a pak jsme museli ty data zpracovat a pospojovat dohromady. Druhá výzva je v tom, že se samozřejmě jedná o velice vzácné a drahé dílo, to znamená, museli jsme mít 100% jistotu, že se nám nestane žádná závada, že to dílo jakýmkoliv byť nepatrným způsobem poškodíme. Takže jsme implementovali několik vrstev ochrany tak, aby jsme měli naprostou jistotu, že k žádnému poškození za žádných okolností nedojde. Tak skener samotný vlastně je dílem 3 firem. Ta robotická platforma jako taková, což tedy v sobě zahrnuje jak nějakou mechaniku držení těch robotů, ale hlavně software a řízení robotů, protože pro rentgenové zobrazování to řízení musí být velmi pokročilé, velmi precizní. Takže tu robotickou platformu vyvíjí firma Radalitica. Ten detektor, o kterém se zmíním dál, je produktem firmy Advacam. Obojí jsou to české firmy, to znamená, můžeme mluvit o opravdu kompletně českém vývoji a českém zařízení. No a potom tu část, která souvisí už potom s uměním a
specifiky aplikace toho rentgenového zobrazování, potažmo té robotiky na umění, tak to už je potom práce právě firmy Inside Art. Já tady ještě trošku mám poznámku Inspection 4.0. Ten důvod je takový, že dneska je takové hodně populární slovo nebo populární téma průmysl 4.0 a my ve skutečnosti ty technologie, které se běžně v tom průmyslu 4.0 uplatňují, vlastně dostáváme i do jiných oblastí. V tomhle případě je to nedestruktivní testování de facto. Tak ten základní princip celého toho systému, nebo respektive toho našeho skeneru je standardní, tak jak ho znáte z nemocnice, to znamená klasické rentgenové zobrazování, kde na jedné straně je rentgenová lampa, která vyzařuje rentgenové záření, to prochází zkoumaným vzorkem a na konci toho řetězce je zobrazovací detektor. Je to vlastně stínohra, akorát se proto používá jiný druh záření. To, kde my vlastně měníme ten systém, je jak na straně toho řízení vlastně celé té věci, to znamená měnění pozice, řekněme, té rentgenky a detektoru a potom taky na straně toho detektoru. Základním limitem, tak jak to asi i znáte třeba z nemocnice, když vám dělali rentgen plic nebo zlomené nohy, tak základním problémem toho klasického rentgenového zobrazování je, že je vždycky černobílé. To znamená, ty zobrazovače, filmy nebo digitální panely, které se proto používají, jsou schopné měřit jenom intenzitu toho záření, nikoliv jeho vlnovou délku. Což je ukázáno tady na tom vzorku, který se stává z různých čistých kovových folií, to znamená, ty kovové folie by se měly nějakým způsobem více lišit v tom obrázku, ale neliší. Protože se může stát, že tlustá vrstva lehkého kovu vypadá stejně jako tenká vrstva těžkého kovu, což tedy v případě umění znamená, že pigmenty, které obsahují olovo, můžou vypadat podobně jako tlustší vrstvy nějakých lehčích pigmentů. Ta nevýhoda, já ji vždycky ukazuju tady na tom obrázku, ta nevýhoda je krásně vidět, když byste udělali černobílou fotku vitráže, tak speciálně v té horní části jsou místa, kde vlastně máte stejný odstín šedé a pak, když byste chtěli provádět nějakou další analýzu, například pro účely restaurování, tak by vlastně nebylo zřejmé, jestli se ty materiály nějakým způsobem v tom daném místě liší nebo ne, a jestli tudíž se k nim máte chovat nějakým jiným způsobem. Když se provede, nebo když uděláte barevný snímek, tak ačkoliv nevíte, nebo z jakého důvodu je červená a proč je modrá, jinými slovy, jaké jsou tam chemické materiály nebo chemické prvky, ale přinejmenším je zřejmé, že se do těch míst musí, nebo v těch místech se musí aplikovat nějaká jiná, přesnější metoda analýzy. A to je vlastně něco, co my se tady pokoušíme v tom našem systému, nebo to, co děláme v tom našem skeneru, že vlastně dáváme další informaci restaurátorům k tomu, aby mohli potom detailněji studovat ty dané místa, které zajímají v tom díle. Technologie toho detektoru má poměrně dlouhou historii. Vlastně ta práce na detektoru začala už před více než 20 lety v CERNu, kde po mnoho let vlastně týmy v CERNu nebo odborníci v CERNu vyvíjeli detektory pro jejich aplikace na urychlovači pro částicovou fyziku. A zhruba na konci těch 90. let se část těch lidí rozhodla, že by bylo dobré to know-how vzít a vlastně ho překlopit do nějakých zařízení, které by se daly použít i mimo částicovou fyziku. A to byl počátek Medipix kolaborace, která je dodneška vedená CERNem. Postupně se k ní přidala spousta institucí, včetně institucí tady v Čechách, takže my jsme vlastně začali pracovat na té technologii už jako studenti, PhD studenti na ČVUT, v Ústavu technické a experimentální fyziky. No a po pár letech vývoje toho detektoru Medipix kolaborace se rozhodla, že uvolní licence, a to byl taky začátek vlastně té české firmy Advacam, která ty detektory začala dále vyvíjet a vyrábět vlastně pro prodej po celém světě. To spojení s vesmírem se ukázalo velmi záhy, protože technologie těch detektorů jednotlivých částic vlastně je velmi výhodná pro aplikace ve vesmíru, protože ty detektory, ty čipy, které používáme, jsou velmi lehké, kompaktní a zároveň dodávají obrovské množství informací, takže NASA a i ESA
začali ty naše čipy používat pro různé aplikace v kosmu na měření vlastně kosmického záření a radiační dávky kosmonautům, třeba na ISS. Tady jenom velmi stručně, tady vlastně vidíte jeden základní kámen těch našich detektorů. Je to vlastně plně digitální čip, který na sobě má připevněný nebo vlastně naletovanou vrstvičku detektoru. Tak a tady, v čem je tedy výhoda použití téhle technologie? Tady máme zase ten černobílý obrázek, ale my díky tomu, že vlastně ty naše čipy dokáží měřit vlnovou délku rentgenového záření, tak dokážeme změřit, jak se to rentgenové záření změní po průchodu vzorkem, nejenom jak se celkově utlumí, ale jak se změní vlastně složení těch vlnových délek. A na základě toho se dá usoudit, jaké je tam prvkové složení, tudíž ty pigmenty liší a tudíž například ta další analýza, která používá třeba rentgenovou fluorescenci, tak už se může zaměřit na ty konkrétní místa v tom obraze. Tady je to vidět ještě jednou, tady je černobílý snímek a když uděláme ten náš barevný snímek, tak je okamžitě vidět, kde je potřeba se vlastně ještě zvlášť podívat. Když se vrátím zpátky, je tady spousta míst, kde vlastně máme stejný odstín šedé, ale podíváme-li se tou spektrální metodou, tak okamžitě je vidět, kde jsou ty rozdíly a kam tedy zaměřit další průzkum. Tak a druhá část, o které bych chtěl mluvit, je ta robotická platforma jako taková. Tady se ukazuje jenom na tomhle videu, jaká je obrovská flexibilita vlastně použití robotů. Vidíte, že mám úsměv na tváři, ještě jsme v té době nemuseli mít roušky. Vlastně o co se snažíme, je nejenom přinést nějakou extra informaci, vlastně rozšířit to rentgenové zobrazování, ale zároveň ho udělat jednodušší, aby i lidé, kteří nemají zkušenosti s rentgenovým zobrazováním, kteří nejsou experti v nedestruktivním testování, byli schopni vlastně celý ten systém použít pro svoji práci a aby to bylo pro něco nejpřirozenější. Takže například tady jsme udělali poměrně hodně práce na synchronizaci robotů mezi sebou, což je pro rentgenové zobrazování, tak jak ho používáme, naprosto zásadní. Tak tady je jenom ukázka zase dalších možností. My se nemusíme omezovat díky robotům jenom na dvourozměrné skenování obrazů, ale můžeme to rozšířit i do třetího rozměru. To znamená, tady pár robotů, rentgenka detektor, skenují jednotlivé projekce sošky z různých úhlů, vlastně se otáčí virtuálně okolo té sošky a tohle je zase informace, která se dá použít na vytvoření 3D rekonstrukce, to znamená počítačová tomografie. Čili to je v podstatě to stejné, co se používá v nemocnici. Ten princip je velmi podobný. Tady je potom ta výsledná 3D rekonstrukce. Jinými slovy, díky té robotické platformě my vlastně dokážeme všechny ty výhody, o kterých jsme mluvili, rozšířit i na sochy a nábytek a v podstatě jakýkoliv umělecký předmět. Tady je jenom ukázka z našich měření ve spolupráci s Národní galerií tady v Praze. A poslední slide, kterým bych jenom rád demonstroval, jaká je vlastně obrovská flexibilita celé té technologie. Ať už se jedná o detektory, tak i o ten robotický systém. To uplatnění není jenom v umění, ale to uplatnění je i v mnoha průmyslových aplikacích. A to je jedna věc. A druhá věc je, že my se vlastně díky robotice máme možnost dostat to zařízení k tomu objektu, který potřebujeme zkoumat, nikoliv ten objekt k tomu našemu zařízení. Typicky, když chcete udělat kontrolu třeba i té sochy, tak restaurátoři vezmou sochu, odvezou ji v noci do nemocnice, udělají CT a pak zase sochu musí odvést zpátky. Pro nás není problém naopak ten náš systém dostat k té soše, udělat, prozkoumat to, co je potřeba prozkoumat a zase ten náš skener vlastně odvést zpátky do laboratoře. Tak a to je všecko. Děkuju. Dobře, já bych se teda ráda zeptala, jestli byste měl někdo nějaký dotaz, na který bychom vám tady teď společně mohli odpovědět. V spolupráci s kolegy v Louvru měli připravený už termín, tuším 26. března tohoto roku, k
tomu, abychom tam přivezli ten obraz tento a vlastně analyzovali podobným způsobem i za využití této technologie. Ten obraz v té Francii, to je základní předpoklad k tomu, abychom mohli opravdu komparovat ty výstupy technologické. Díky pandemickým okolnostem se to setkání nebo se to kolokvium, že my jsme k tomu zvali i celou řadu odborníků z celého světa, se neuskutečnilo a bylo odsunuto. Ten termín zatím není pevně stanoven. My jsme doufali, že na podzim by něco takového být mohlo, ale upřímně řečeno, když se dívám na to, jak teda vypadá zase vývoj teda té pandemie, tak mám určitou skepsi, že se to povede na tento podzim, ale určitě to chceme udělat a určitě chceme ty dva obrazy zase k sobě přivést a chceme se jimi zabývat za využití této technologie. Já moc krát děkuju a ještě mám jednu doplňující otázku. A my používáme v textech a vždycky říkáme, když se nás teď někdo ptá, a jakou ten obraz má hodnotu, říkáme nevyčíslitelnou. A zároveň měli bychom aspoň nějakým hrubým odhadem říct, jakou ten obraz má hodnotu. To mi přivádíte do úzkých. Samozřejmě ty obrazy tohoto typu se běžně neobjevují na uměleckém trhu, takže stanovit jejich hodnotu je samozřejmě velice problematické. Já uvedu snad některé příklady. Vy samozřejmě víte, že byl nedávno prodán jeden obraz, který byl připsán Leonardovi da Vinci, že ten obraz byl prodán, tuším, za $450 milionů. Ten obraz je ale mnohem, řekněme, komplikovanější. Je celá řada odborníků, kteří jej nepovažují přímo za dílo teda Leonarda da Vinciho, ale byl jako Leonardo tedy prodán. Takže to je určité vodítko k tomu, kde asi se můžeme cenově pohybovat. Jinak výtvarná muzea samozřejmě musí ta svoje díla ohodnocovat v situacích, kdy ty obrazy jsou zapůjčovány na výstavy a pojišťovací společnosti chtějí pojistnou hodnotu, takže já si myslím, že jsme opravdu jsme v řádově v několika set milionech, teda v euru nebo v dolaru, to už je asi docela jedno. Aha, tak to je skutečně nevyčíslitelná hodnota nebo možná nepředstavitelná. Tak já se na vás znovu obracím a jestli máte nějaký, prosím. Ten obraz je teď teda v zahraničí, spolupracuje s vámi všem jeho majitel. V tom Louvru případně byly taky už jako snížení, s tím, že poskytli svůj obraz v Francii. Ano. Nevíte o tom, že by český stát třeba posiloval znova, nebo ne znova, o získání do našich sbírek, na kterých to zajímavé, protože ta česká stopa tam je už tady se mnou předpálí, se o to jednalo na Ministerstvo kultury, pak to tam nějak a je to taková velká asi šance mít lidi o našich sbírkách, ale nevím, jestli taková jednání vůbec můžou probíhat, nebo... Je faktem to, že ten obraz, jak jsme tady uvedli, má docela zajímavou českou stopu. My jsme taky si dovolili ten obraz nazvat a myslím si, že se to zavede nebo že se to zavádí i do toho odborného prostředí jako pražskou Madonu Rafaelovu. A ten přístup státu vlastně byl v minulosti nesmírně nešťastný, že jo, ten stát se vlastně k tomu zachoval tak, že v situaci, kdy ten obraz už dávno nebyl na území České republiky, tak jej prohlásil za kulturní památku, pak prostě byly kolem toho veliké diskuse. Samozřejmě bylo by fantastický, kdyby v českých sbírkách, asi teda v Národní galerii, bylo takovýhle dílo, ale já si nedokážu představit, že by někdo v Čechách byl schopen teda na to vydat ty prostředky, byť teda po 500 miliardách, který mají biankošek, teda česká vláda by možná nějakou tu miliardu na ten obraz dát mohli, ale to berte jako humornou poznámku teda na okraj. No. Takže žádná jednání s českým státem neprobíhají a my jsme samozřejmě v kontaktu s těmi vlastníky a bez jejich souhlasu bychom se k tomu obrazu ani nedostali a ten obraz je mimo území České republiky. Jestli ještě někdo má dotaz? Dobře, tak já bych vám moc ráda poděkovala, zároveň bych vás vyzvala k tomu, abyste, pokud třeba se nechcete ptát veřejně,
ale měli byste ještě nějaké otázky, tak nás můžete oslovit jednotlivě. A to plány z Insight Artu v případě dotazů na technologii nebo restaurování a autentifikaci pana Jiřího Fajta v případě otázkách na historii. Mě nebo mé kolegy z inkubátoru ESABIC v případě dotazů na kosmickou inkubaci nebo biznisovou inkubaci. Dále tady máme zástupce vzdělávací kanceláře ESORO a Akademie věd a s jejich projektem Vesmír pro lidstvo. Takže v případě, že byste měli dotazy na kosmické technologie obecně a na současné vesmírné otázky, tak prosím, můžeme na ně. Já bych ráda tímto poděkovala Insight Artu a panu Jiřímu Fajtovi za jejich účast. A dále bych ráda poděkovala našim partnerům inkubátoru ESABIC. Naším operátorem je Czech Invest, naším partnerem důležitým je samozřejmě Evropská kosmická agentura, dále je to hlavní město Praha, Jihomoravský kraj, Jihomoravské inovační centrum, Ministerstvo průmyslu a obchodu a samozřejmě Ministerstvo dopravy, pod které veškerý vesmírný průmysl vlastně v Česku se nachází. Takže já vám děkuji, zároveň bych vás ještě pozvala, pokud byste teda chtěli nás nejprve oslovit individuálně tady,